Tak, zdar na zdar, milí poskvrnění, vítejte, vítejte. Já jsem v katakombách tady vedle těch ruin toho Tibia Marinera, se kterým jsem bojoval předtím. Po natáčení jsem ještě si zaskočil, kde to bylo. Tady někde byla, myslím, další část té mapy. Takže se mi odemklnul krásný pohled tady na kus hlavního Erdtree a hlavního města. Doklusal jsem... To nechápu, proč mám... Jo, protože tady mě to portlo vlastně, tady u toho. Dobrý, doklusal jsem k tady k tomu portálu, nebo bonfireu jenom. Nic zvláštního se cestou nestalo. Tady byly dva, tři sentinelové, stejný jako byl ten jeden na začátku, ve dvojici byly trošku hnusnější, ty jsem zabil. A teď jdu tadyhle do těch katakomb, kde jsem před chviličkou byl nakouknout, co tu je zajímavého, a krásně jsem tu chcípnul. Tak, pozor na tady tu trapu na zemi. Jo, deska, tamhle jsou vidět ty tři otvory, které vám vpálejí něco dozad. Nechceme to. Tak, expresní výtah do pekel. Tady nahoře je takový vyvýšený balkónek, tam jsem si už odskočil pro kytičku, tady. A chceme směle... Tak, já si pošlu výtah nahoru, protože tady určitě zase chcípnu. A jdeme směle pokračovat dál. Tady jsou dva pitomci. Tak, dobrý. Nice. Pěkně hnusný, tyjo. Házej blesky. Tak, no a tady jsem to zkusil proběhnout jen tak jako co tam je, a vydali se za mnou všichni, tedy ty dva, co byli za mnou, plus tadyhle, co týpek visí na stěně. Myslí si, že ho nikdo nevidí, a tady ten, co tu je za stěnou, a taky si myslí, že ho nikdo nevidí. A já si je zkusím vylákat jednoho po druhém, protože jak teď bylo vidět, tak jako s těma bleskama, kdy jeden vás obtěžuje na blízko a druhý to do vás smaží z dálky nic moc. Pojď. Já, vypadá to, že se rozhod střílet do zdi, dobře. Super. Aha. Zafungovalo jak ten guard counter. Tak. Tamhle mají kytičku. A teď ty blesky neházej, no to je jako divný. Kytičanda pětka dokonce, to si dáme líbit. To bude potom mimik, tyjo, na správným levelu. Aha. Počkat, teď si musím uvědomit, kde to jsem. Jo, to je myslím... Ne, tady vyběhne nějaký bubák z toho. Určitě berem kytku, nazdár. Jo, tady je rytíř. Jasně, zase blesky jako na jednu ránu. Ty koso. Jo, a tamhle je ten, jasně, tamhle je žebřík, po kterým já potřebuju nahoru. No, to bylo vtipný. Jako myslím si ale, že bych to měl přežít. Divný. Nicméně můžeme vyzkoušet. Lightning damage negation. Třeba to půjde líp teďka. Ta.
toho root resinu tady budu farmit. Pozor na trapu. Už vidím, až tady půjdu po 105. Jak se nechám zabít rovnou jako trapou dozad. Tak. Tady lítá nějaká muška, tak pošlem výtah nahoru. No, ne, že by to nějak pomáhalo. Zase to zaměřování. Skvělý. No, normálně, kdybych to nenatáčel, tak teďka si nahodím ten medailon, co doplňuje pomalu zdraví. Jdu si na 2 minuty uvařit, já nevím, čaj nebo kafe. A ušetřím, budu mít pořád 9 estusek, já to samozřejmě nechci zdržovat. Takže napijeme estusáka. Vylákáme bubáka. No. Dobrý. Co ty, kámo? Dobře. No. Jak mi to chtělo spadnout na hlavu, ty. Klasická Dark Souls trapa. A co teď s tím rytířem? No, když nedělá lightingový kraviny, tak je úplně easy. Tak. Aha, dobře. Tady ty 3 otvory mi říkají, že nemám šlapat na tuhle tu dlaždici. Vision of enemy, but... no jasně no. OK. Hele, kde se schovává kréťan? Slyším capkat druhýho. Tenhle týpek se nechal zabít tady. Jasně, tamhle nahoře jeden, na tom jsem ho označil. Co tohle, mám na to nožíček? Nemám. A ah, merd. Co vy dva, jste živí nebo ne? Ne. Ne. Dobře. Tohle se mi tady vůbec nelíbí. I jo. Tady jsou ty bodáky. A já se musím dostat, kam já se musím dostat mimochodem? Já se, jo, už asi chápu. Ono těchto těch dungeonů nebo katakomb spíš je několik. A já potřebuji, no, to asi tady chcípnu teďka. Já potřebuji doběhnout tamhle. Je už to jde nahoru. O, to víš, že jo, debile. Tam ještě někdo po mně hází, jo, z druhé strany. Ty pas, OK. Tak, tady je co, to je zase ten... Ne? To by se ti líbilo, viď? Jako... Tak to jsem teďka nepochopil, co se stalo. Někdy ta postava, jako už byl zaměřený, měla se otočit a krejt štítem. A nic se nestalo. Přijde mi, že těch situací, kdy to reaguje úplně jinak, než má, nebo spíš nedělá to, co má, jako se mi vyskytuje nějak podezřele moc.
A to je zase problém toho, že trvám na tom, že budu chodit s tím štítem. Kdybych prostě od něj rolnul pryč kotoulem, tak jsem nemusel chcípnout, že jo. No. Těžké břímě nosiče štítu. Jednak je těžký štít a jednak je těžké břímě. Takže znova, zase ty dva tady kikoti. No. Jako... Ale ten stan je fakt divnej. Takhle se to normálně nechovalo. Jakože... Že jsem strašně dlouho prostě bloknutej v tom... No jasně. Jaký mám poisk? Poisk mám 40, no to moc není, no, ale i tak, jako, teď mám momentálně to co jde jako mít nejlepší. Ty rukavice nechodějí víc. Jo, mohl bych mít teoreticky... No, kdybych chodil farmit ty Banished Knighty, tak bych mohl mít lepší, ale na to stejně nemám... No, budu vypadat jak kačer Donald. Jo, tady už jsem... No, tam skočí ty slizy. Já přemýšlím... Si to nechám takhle. Tak, slizy dolů. Jeden, druhej. Tak. Já běžím tady k rytířovi. Dobrý den, pane rytíř. No, to víš, jo. No, to jsem udělal já blbě. Hele, jako rytíř, teď piju. Co z něj vypadne? Greatsword. Jo, ale oni jdou za mnou tyhle pitomci, tak to si prohlídnu až nahoře. I na žebříku můžete slopat estusky. Tak, tady je ta trapa, že jo? Jdou za mnou nebo nejdou? Tady byl na stropě tenhle ten mamlas. Tady je ta... jak já to udělám? Já se asi nechám vyvíst nejdřív sem nahoru. Tady bylo taky něco. Jo, tady je jenom tenhle, který mě tady bude obtěžovat. A nebo už nebude. Ne, on tam zůstal. Dobře. Au.
No, to jsem přesně nechtěl. Jako... Dobře. Tak. Já si asi přilákám nejdřív tady rytíře. A tak on stejně vyběh. Jako? Dobrý. Si tady přehráváme ty country, co? Nice. Jako ty gargoyly jsou, nebo mini gargoylíci jsou tak strašně otravný. No, dobře. Teď to zase nezmizí, ta zpráva. A, 4 hloupí estusky mi zbyly, jo. Mě zajímá, co jsem tu dostal tady za ten meč. No. Taky nevypadá špatně. Klasický moveset. Aha. No, tenhle už mám vymaxovaný na 13, takže nevidím důvod, proč používat jiný. Moveset je úplně stejný. Tak, teď to musím přeběhnout. Co nejrychlejc. Tak, takhle. Podlaha jde dolů. Pozor na malýho hajzlíka. Kam šel? Kréťan. Mimochodem, nejsem si jistý, jestli tohle je ten případ, kdy se dá skočit dolů. A dokonce bych řekl, že jo, že tady se to dá, ale nevím, jestli to chci riskovat. Kam šel ten pitomec? On asi skočil dolů. No což. Tak, přeběhneme. Zase kolem těch zombíků. Já se podívám, jestli tady nejsou ty ty prostory, kam se skáče. No. Když on mě tady ukouše. Zase protože jsem neviděl. Já chci vyzkoušet tohle. Ne, to se nedá nějak otevřít. Tam podle mě bude... Jdi do háje. Tam podle mě bude cesta od toho... Jak se tam dalo skočit dolů pod ten... pod tu plošinu. Ale... jako teď tam... teď to fakt riskovat nebudu. Tak. Zajímá mě, jestli tady není ten výklenek. Není, dobře. Tady taky není. Jak tady je vidět, jak jsou před prefabrikovaný ty dungeony, že tady jezdí jenom ta prostřední, ten sekáček, ale jsou tady ještě 3. No. Estusek teda mám pramálo. Takže nejdřív asi si skočím. Pojede to dolů, prosím, pěkně. Tak, děkuji. Asi si skočím nejdřív k bonfireu doplnit zdravíčko. Pokud možno také nějaký štěstíčko. Připravíme nějakého zajímavého spirita a půjdu se podívat, co je tady za bossa. Škoda, že nemám ten klíč. No, dobře. Nedávám pozor. Tam mohlo být něco zajímavého, ale spíš si myslím, že tam je zas nějaký Ash of War nebo nějaký kouzlo, který stejně nebudu potřebovat. Tak. Kde
10 000 duší to už není vůbec k zahození. Co píšou? Trap ahead. Jo, tam je trapa, no. Seek great tree. Likely dog, takže by kočka. Co si dáme? Kostlivce? Zkusíme nejdřív kostlivce. Tak. Jo, je to kočka. Dobrý den, paní kočko. Tam, kde mě bací tím bocasem elektrickým. A tak může mě bacit i mečem. Jo, tenhle úder, ten máme rádi. Au. Byla moje chyba. Tady se nemůžu na nic vymlouvat. Pojď, tak, dobrý. A jako, že mě dává, ale skrz ten štít je fakt divný. Nechápu. Nechápu. Něco je špatně s tím štítem teďka. Jako minimálně mě měla třeba odhodit. Jako většinou to udělá tak, že ta postava udělá kotul dozadu, zapře se štítem vozem, je tlačená pořád dozadu, lítají od toho jiskry, ale ustojí to. Tohle je kravina, co se teďka stalo. Tohle nevím, teda. Jo, tohle máme rádi, ten úder. Tak, pojď. To se rozmýšlí vždycky. No, teď jsem to vyblokoval. Divný. Výborně, výborně. Tak to, co jsem teďka, prosím, pěkně dostal, je zvoneček, který rovnou si to ukážem. Můžu se odsaď portnout? Jo, už můžu. Zvoneček, který když dáte tadyhle holkám v hubu, rovnou ho tam půjdeme odníst. Tak oni začnou prodávat
tady to bylo na kytky, takže začnou prodávat to hřbitovní kvítí. A nemusíte, bude, ach jo, ty. A nemusíte ho chodit farmit buchvíkám. Dám nabídnout zvonek. Super. A teďka, když si dám koupit, tak předtím jsem jim dal na ty smithing stony, takže prodávají jedničkový, dvojkový. A současně prodávají jedničkový, dvojkový, trojkový. Grave Glovewort, nevím, co znamená Glovewort. Mimochodem, tady mi někdo. A Dung Eater, no, tak s Dung Eaterem. Jeho quest jsem nějak nepobral a nedělal. Vyzval mě, že mám jít za ním do nějakých stok a tam s ním bojovat nebo něco takového. A že bude hodovat na mém těle a všechno potom pokryje exkrementy. Tak nějak mě to nebralo. Nemám rád fekální záležitosti. No a když se podíváme na Spirit Tuning, tak teďkans tenhle chce jaký? Jo, ten chce už pětkový, OK. Zatím zvyšovat nebudu. Ale tady jedničkový to chce a ty už bych si mohl klidně od nich kupovat od holek. A zatím asi nebudu, protože to není potřeba něco kupovat. Spíš mě zajímá, jestli si můžu vylepšit nějaký vybaveníčko. Přestaň pindat. Ne. Trojkový smithing stone a ty oni neprodávají, ty má jedničkový a dvojkový jenom. OK. Dobře. Tak to byla záležitost se zvonečkem. Já si udělám level. Dobře, neudělám. Kolik to chce? 23. Tak to použijeme tady nějakou duši v konzervě. Co dostanu za tuhle? Dá si šinich. To je málo. Bude to stačit? Já nevím, kolik tam předtím psali. Sedím daleko od monitoru a špatně na to vidím, na ty drobný číslíčka. Ještě. Dobře, zbytečně zdržuju teďka, já vím. Podezřele dlouho se to načítá. No. Tak, krásně jsem to vyluxoval. A kam budu pokračovat? No, já přemýšlím. Asi bych šel tadyhle odsáď. Tady byly ty Lux ruiny. Já si teďka z hlavy nevybavuju, kudy se dostanu. Ne, tady vede cesta. Jasně, takže já musím. Tadyhle od bonfireu. Tady prokličkova. A tady bude tunel. Tady jsou ruiny. Tady bude něco zajímavého. Tady bude hádám magická věž. Tady bude kostel. No, tady je co dělat. Tady jsou nějaký ruiny. Minor Earthtree, že jo, s tím Sentinelem nebo Avatarem. Tady jsou nějaký ruiny. A tady je holandská vesnice, jasně, už to chápu. Dobře, a tadyhle po cestičce bych se mohl vydat do Vulcano Manoru. Takže já se portnu sem a co je tady nejblíž? Když to vyťapkám tady tudy, to asi se tam nedostanu. To znamená, že půjdu asi nahoru po cestě a uvidím, co uvidím. Tak.
No, v těchto chvílích závidím lidem, co to hrajou na PCčkách a mají nadupané sestavy a rychlé disky a podobně, protože tohle je fakt utrpení. Tak. No. V rychlosti jenom teda. Tadyhle vede hlavní cesta Mainstrasse do hlavního města. Jestli si to pamatuju dobře, tak brána je zavřená a musíte tady tudy. Tady hlídá ten drakonický nebo drakoniánský Tree Sentinel, který je pěkná svině. Já se musím vydat tady tudy. Dojedu semka. Já bych to asi švihnul sem a šel zase do tunelu, ať to máme, když jsem dával katakomby, tak ať to máme v jednom. Uvidíme. Uvidíme, co potkáme cestou. Tady je stromek, ale ten jsem hádám už vylutoval. Tamhle nějaký ten velký masér. Tady jsou ty lůzři, tím se ani zdržovat nebudu. A tamhle jsou vidět holandská vesnice na pozadí, vidíte ty větrné mlýny. Co je tamhle to? To je ta magická věž, nějaká zase věžička. Takhle to čekneme, jasně. Jo, to koukám tady na to. Dobře. Tady vidíme stromek. Tamhle je ten rozpadlý most, ten se dá seskákat. A mě zajímá, jestli se dostanu sem. Tam se pak dalo jít ještě doprava na tom. A nezajímáte mě, chlapi. Takových jsem potkal. Jenom zdržujete takhle cestou. Tady se nám kouří vodník. Jo, tady sedí zas ta babča. Hele, tady je bonfire. Dobře, dáme bonfire. Plus magický teleport buch ví kam. Jo, to se nechá seskákat na koníkovi. A slyším obchodníka, jo, ten je pod... A ještě jeden by měl být pod tím, ne? Pod tím mostem. Co prodáváš? No, tohle by se šiklo, ale nemám... Aha, dobře. Nějaký cookbook dračího apoštola, jo. Co to dělá mimochodem? Pojs 15? Co to není moc? Tak, a mě zajímá, jestli se dostanu tady tudy dolů. Tamhle ten čmout. Tady nikdo není? Mrtvola. Dostanu se tady dolů nebo ne? Aha. Se zlámaným krkem. Nebo nohama.
Slyším něco divného nebo divýho. Jo, tamhle rovnou jsou ty ruiny. Tohle už je ten mostík. Tam asi neskočím a když slezu dolů z mostu, jo, tam bych se mohl dostat. OK, tak to vezmeme. Jo, co málem spadnu. Vezmeme to přes most. Ale kam mě portne tohle? Read message. Skinny sort ahead. Bot sage. Nechápu. Tě mě to ale láká to prozkoumat. Že ono mě to portne buchvíkám. Ne, já tam nepolezu. Tak, hop. Tady jsou dva borci na zabití. Double kill. Co z něj vypadlo? Se skáčeme po koníkovi. Můžu už tady na zem? Ještě ne, co? Tak, tady je vozejk. Bude v něm bedna, nebo ne? Ne, vypadá to, že ne. Jo, tady jsou ty Cthulhu. A já se s nima teďka nebudu zatěžovat. A něco spadlo na mě asi. A jo, dobrý to. Moment, to vypadá, že se k tomu nedostanu, nebo to musím tady obět zase? Jo, asi obět jenom. Tak, do ruin ještě nejdu. Tady mám... A tady mám označený tunel. A, dobrý, zrušil jsem to, jo. Vypadá to... Jasně, tu je to tunel, dobrož, to je super. Protože to znamená, že z toho bude nejspíš zase zvoneček na ty. Na Smithing Stony. 38 minut, no nevím, jestli to dám teda. A pravděpodobně i nějaký Smithing Stony bych si tu mohl rovnou nafarmit. Můžeš tak. Tam je. A to jsou ty kopáči, takže musíme změnit zbraň. Takovýhle krásný krumpáč mám. Kolik jich tam je? A to je robůtek. Jasně, to víš, že jo, rozmlaď to skrz tu stěnu. No, to víš, že jo. Dobře, robůtek je kaput. Co tenhle vsteklón? Tady budu tímhletím pižlat, tyjo, celou věčnost. Runa, no, tak to jsem vždycky chtěl, takovouhle runu.
A tady máme stouník. Jaký to je? Pětkovej, super. Dobře. Žádná magie nebude. Hejzle. To je, když okopává babička záhonek. Čuju nějakou čertovinu, že mi něco bude chtít skočit za záda. Jo, já bych zapomněl jednu. Aha, dobrý, tak nic. Chtěl jsem říct... Co to je, to jsou šneci? Na šneky si myslím, že si můžu vzít meč. Nazdar, šneci. Kde je tady další? Tady je. Oh, tak to bude pěkná vosina, víte kde. Nahlížím, jestli tam nenajdu nějaký stouníky jen tak zadarmo. Jo, tam zhlídá ten robůtek. Dohodím tam to kukry. Jo, dobře, já. Tam hlídá druhý robůtek. Ne, to je ten. Jo, tady ten už jde ke mně, to vypadá, pojď. Teda aspoň si myslím, že to jsou jako mechanický ty. Jo, tamhle už jde. Jdeš nebo nejdeš? Bych tam nerad chcípnul, teda duší sice moc nemám, ale... No, odletuju z něj třísky místo krve, tak si hádám, že to je nějaká mechanická hračka, no. Tak. Co kopáči? Ten má ty cracked krystaly, ty nechci. Jo, tady je ten magický. Další robítek. Ale... Přestaneš už, teď mě bude střílet dozad tamten. Zase zaměřováč. Sloup pomohl, to se cení. No, tenhle ten okopává normální smithing stone, tak ten chci. Můžeš nastavit záda? My jsme dali nějaký ten kritikálek, co? Pětkový smyťák. Co se to děje teďka? Nějaká magická apokalypsa. Okej. Chápu, že tam nejsem vítán, takže já se jdu podívat. Co je tady zajímavého? Jo, jenom kdybych si pamatoval, odkud jsem přišel, co? Boss ahead. Tady. Target lock. No tady jsou ty slimáci, no.
Aha, dobře. Tam ještě nějaký. Ježíš, tam jich je. Jo, a za dveřma je boss, jasně, chápu. A dobře. Přišel jsem ze zhora, ne, ze zhora skákali ty robůtci. Dobře, sombr. Tady vidím robotíka. Robot robotníkov. A jako dva, jo. Jsou tam dva nebo nejsou? Ne, je tam jeden. Kvůli tomu sem lezu, jo. Co píšou? Secret passage? Povídali, že mu hráli. Ještě tu vlastně hůrce, tyjo. Nebo červený karkulce. Tohle se sebrat nedalo. Co jsem přišel, jasně. 47 minut už jedu. Já asi půjdu... Jasně. Já asi půjdu zmlátit ty šneky. A podívám se, co je tam ten boss ahead. Typuju Krystaliána. Dobře. Jsem úplně nepochopil teďka ty šneky. Good luck, aha. Jo, jasně, jsou tam a jsou tam dva. No, tak to je hezký. Ty kráso, já mám jenom 6 estusek. A nemám ten key, mám tady ten debilní krumpáč, no, to bude. Jak tohle vyřešit? Co zvolit za spirita, tam určitě chci spirita, a nebo můžu se podívat, jestli tady není nějaký kámoš na vyvolání. Schválně. Ale tady se chtěl schovat jeden pětkovej smyťák, no kámošeně vidno. OK. Jako čert vem 6000 duší, jo, ale mě se to nechce lítat celý znova. Nemluvě o tom, že tady by mě to pak mohlo i někde vyvíst jako ven na nějaký nový místo. Ať se mi to tu neplete.
Tak, tvůj, tvůj, tvůj. Evidentně se mu nelíbí ten krumpáč teda. Au. Ne. Jako můžu se hnout? Ten stunlock je fakt divnej. Ježiš, zase ten zaměřovač. Ne. Dobrý, jeden je dole, už by to mělo být v pohodě. No, nebo taky ne, co? Čtyři estusky. Žijeme techniku šaolínských mnichů zvanou umlaď. Ty jo, jako takhle? No. Somber Miner Smithing, co to je? Somber Stone Miner Bell Bearing 2. Na tom, aby si člověk zlomil jazyk. To je horší než od poklopu ku poklopu kyklop kouli koulí. Každopádně super. A zbývají mi teda ale jenom tři estusky. Ale mě zajímá, kam vedou ty schody nahoru. To bylo tady, že jo? Jo, kopáči, ty jsou v pohodě, ty si hledí svýho. Dělají do mineralogie, tak. A něco mě tam brutálně ostřelovalo. A dobře, tady nějaká... Jo, tady je šnek. Jak se dostanu nahoru? Po tom koření asi těžko. Co to tam je? Ježíš, tam je tahle hovadina. Jo, po tom koření, ale tam já nejdu, tam bych cípnul teďka. Mám jenom dvě stusky. Já se nechám portnout tadyhle vose zpátky nahoru. No dobrý, 54 minut, tak to akorát tak nějak vyšlo. Moment, nemůžu jít rovnou pryč? Můžu. Jak jsem zabil bosáky, tak můžu. Takže já si zase odnesu zvoneček do hubu. No, prostě ty krystalický hajzlíci, ty mají ty zvonky. A ty chcete, protože pak si můžete za runy, že jo, který se dají farmit dle libosti, záleží na časových možnostech akorát každého z nás. Uh,
A můžete si nakupovat potom Smithing Stony, jak zrovna potřebujete. A vzhledem k tomu, že já vím, jako už který gear chci jet, předtím jsem s tím hodně experimentoval. Ne, tohle vám chci dát, děvčata. Tak, pardon. No a když se podíváme, tak trojkový, čtyřkový si můžu koupit, což je super. Kytičky, no tyhle ty, tak to je takový trošku mimo. A vzhledem k tomu, že chci ten grafted blade pojet, tak asi už můžu klidně do něj investovat ty sombry, protože stejně do ničeho jiného bych je nedával, že jo. Tady ho mám grafťáka. C1, těch mám stejně, ale málo. Dám na jedničku. A moment, to by šlo. Na dvojku, hele. Trojkovej už je z něj. Čtyřkovej, pětkovej. Jo, no, tak to se mi pak s ním dobře pojede. Současně tady mi chybějí trojkový. Současně si můžu ještě vylepšit tadyhle ten meč zatím. Ten mě ještě bude nějakou dobu provázet. Štít teda nemůžu. A jo, tady zatím nechci nic u Roderiky. To je taky jméno, kdo to vymyslel. No. A najednou mám jenom 1130 dušíček, panečku. Co ty, chceš už tě něco? You've been busy weeding death root, I take it. I thank you, as your brother in arms. So what can I do for you? Aha, on učí ty inkantace, super. Dobře ty. Můžem se juknout. Ne, to je asi zbytečný. Já přemýšlím, kam půjdu dál. Hlavně vadí, že nemám tu mapu. A mapu získám tak, že to tady celý oběhnu. Musím se dostat tady tudy. Tady po cestě a většinou ty mapy bývají. Ne, moment, v Gelmiru vlastně ta se strašně blbě získává. Už jsem si vzpomněl, no nic. Já se asi půjdu podívat. No, ale je to jasný, ten tunel povede, moment. Je tam cesta, ale ne, ta cesta vede tady naokolo. To je jasně tady od stromu a tady se tam dostanu. A já už jsem u té holandské vesnice, ty to strašně, strašně jedu nějak rychle. No nic, pro dnešek konec. Nebo pro tento díl, mějte se hezky, děkuji za sledování a zas někdy, čus čus.